Uznávané melodrama oceněné Oscarem a Zlatým glóbem. Válka ničí lásku. Ona musí bojovat o svůj život, avšak s cizí pomocí přežívá. On dezertuje ze své jednotky a snaží se vrátit naživu ke své lásce. Jude Law, Nicole Kidman a René Zellweger ve filmu Návrat do Cold Mountain. Na kanálu Filmbox.